Takže vaši diváci, vás zdravím u druhého partu z našeho let's play na hru, jak jste se všimli, Robocraft. No a... A dneska jdem na to, takže já se tady jenom hodím. Aha, tady to není. Takže... To, jelikož hraju na herní klávesnici, jsem tak trošku nezvyklý. Nejsem zvyklý na to, že mám Shift ve stejný výšce jako Včko, takže nadhra. No a je zhruba něco kolem 12. hodiny v noci a já tady točím a řvu na celý barák, což je úplně super. No, nicméně, já vás tady vítám. A dneska, nebo dneska, mohli jste vidět asi před sobotu. V sobotu jste mohli vidět, jsem vydal informačku, kde jsem říkal, že jaký všechny série končím. Takže, že končím Factorio, Robocraft, ne, bože můj. Že končím série jako... ty vole, to vypadlo. South Park končím, potom končím ještě, vlastně hodím na kola. Potom končím ještě Rimworld, což jako... Mnoho z vás asi docela pobouří, ale já prostě nemám nějak, je to alfa, já prostě ještě pořád nemám takovej ten pocit, že tam toho je dostatek. Prdele, uhni. Na to seru, já to jdu hrát normálně na klávesnici u notebooku, takže... Do prdele. Tak kdo to byl? Kdo to byl? No pojď. No pojď. Ty půjdeš, vole. Prdele. Do prdele. Tak půjdu já, no dobře. Dělej, tady jsem. Prčic. No já jsem nemyslel takhle, sakra. Čemu tady kola mám, když jsou úplně k hovnu, já to mám asi jenom dvě, já zapomněl. No nic, počkáme tady. Bo mám ještě lepší nápad. Vyzerám se na to. Půjdem pryč. To by stejně nedopadlo moc dobře. Tak. Jinak, co je zhruba novýho, v téhle hře asi nic, se nám bude pořád 1000 přede mnou, takže... A mě to zase tak nějak nesere, já to nějak přestávám úplně hrát, to jako Antarnit, protože... To je furt to samý, nepřidávají tam nic novýho, nic jako kdyby, co ví jak zajímavýho, tohle ještě k tomu teďka se z toho stala pay to win sračka, takže... Nebo ne, zase tak pay to win, to už bylo předtím, ale... Prostě je to takový... Zaplátě dostaneš na první level, ty vole, kanon, který dává 20 000 poškození. Což je jako, buďme upřímní, neskutečně... Neskutečně nevýhodný. Nebo spíš nefér vůči těm ostatním. Což mě sere na tom bevravě nejvíc. Tak, vypnu světla. Nevím, proč jsem se vlastně kupoval. Šlo mi tam pak hovnu. Tak, a jedem. Tak, jdem tudy, nebo jsme to mohli vzít dolem, ale si zas moc nechce, protože tam je to takový jakože taková past. Jsem to dal na posled, to úplně nádherně plynule, ty na skoro nejvyšší detaily. Teďka se to seká na ty nejnižší, skvělý. Nádhera, nádhera. Tak, tady je něco zajímavého. Do prdele, tady dole je. Nakonec to nebyla ani vodola. To je v prdeli. To je tak vřítí. Čeká, vypnu touchpad, tady to tady zbytečně dělá kraviny. Dobrý, tak. No. Mám pořád 199. Sakra.
Tak, něco novýho v technickém stromu asi není, já se pořád snažím vyhoupnout na tier 5, protože s touhle obludností to je něco strašného. To je hrůza. Furt to je tier 4, tyhle, a děl to tam má taky jak, nevím na co. Ten na hovno to tam je a je to takový, no, prostě kam přijdete, řeknete, tak jsem tady a stejně vás rozcupe nějaký čurák zase za salanýma lizrama. Takže to je úplně k ničemu. Takže potřebuji koupit nějaký štíty a... No jenom štíty budou stačit. Tak vypneme světla, ať se to tak seká. Když to stejně asi nemá žádný vliv. A už jenom 2 týdny, už jenom 2 týdny a budu možná to hrát na vyšší detaily. Bez lagu a bude to super. Strašně moc se na to těším. A do prdele. Ha, netrefil, do prdele. Já jsem narazil do stěny. To není dobrý. Kecej kraviny. Ne, jaké jsi kraviny. Já radši se tady obědu hezky všechny ze zadu, haha. Někdo mě sejme, že jo? Já to vím. Já tady znám ty kluky, ušatý. Tady to obědu a někdo mě ujede ze zadu. To bude. Co, nebo jedinýho mrtvýho? Proč? A do prdele. Takový pocit, že jsem v prdeli, protože po mně jde nějaký sniper. Tak, kde jste? No, ty to říkám, vole. Hajzl jeden. Zastracenej. Ty. Prchanterem. Zná si tebe a tvoje děti. Co? Tak, počkej, to je potřebovala. 328, ale to se koupím leda kafe, ty vole. No ani to ne. Rychle. Do Ranked Battle. Dělej. Dělej, dej to tam, výborně. Ranked Battle? Je to ne. Je to, doufám. No, to je fuk. Tak někdy se mi daří, někdy zase ne, ale to je takový docela... Jak se mi chce. Tak, no dělej, teleporting players, jo, dobrý. Rozmišťuješ hráče, to je skvělý. To je moc skvělý, děláš to jako královna. Se vidět ten dubbing toho porna, Ježíši Kriste. Já jsem Helmu, to pro z komínu, já jsem se právě vysprchovala. Tam bylo, to nevadí. Do prdele. Tam se nevleze, vleze se tam, neboj. Už tam je. Už tam je. O prdle, já se netrefím. To je vřítí u ní. Do prdele. No, takhle dolů. Já jsem se právě vysprchovala. Je to skvělý. Mě tady zabil nějaký debil, vole, co má 4. To je vřítí, já tam skoro znalamím. No jo, pay to win hráči, no jo. Jsou krásné, to je krása. Bohužel tady ten pay to win model vidět tak strašně moc, až to hezky není, jo. Jdem dál. Oh, ty vole, dneska 40 000 battle, ty vole, to je dobrý. To je dobrý. Z toho, že každý trvá tak minutu, teda pro mě. Pro mě minutu, to je docela výstivný. Tak.
Tarantula jedna jedna, aha. Můj se jmenuje jak Robo jedna, aha. To se furt nechce uložit centíková palačinka, ty vole. Nevím proč. Nějaký jeblí. Tak, jedem. Stan se do pítle sekat, už to začíná srát. Takže mě to nesralo předtím, to mi to sere dvojnásobně. No, tak, si budu dívat vlastně do vršku, tam se to sekat nebude, ale takhle to... Tak já mám takový ty větší, ty silnější děla vepředu, slabší vzadu. A z té to nemá žádný rozdíl. Je to zajímavý. Tak trošku si zacouvám. A do prdele. Já ho jdu sejmout, parchante. No tak ne, seru na něj, haha. Jdem. Seru na něj. A tady to bych mohl dát. A jestli to seká jak svina, že jich tady hrozně moc. Prčic. Někoho zabil. Do prdele. To bych je trošku víc, než jsem původně čekal. Ježíš debile vole, co děláš? Naraz do mě, jasně. Počkej, já nám se tady stoupnu. O prdele. Zavři ti. Čuráš slidzrama. Dobrý. No, když se člověk nevysprchuje, to je hrozný. To je hrozný. No, bych jim nejradši dal přes držku, ale to nejde. Jsou to zasraný online hráči. Tak, poslední battle dáme. Pak už to ukončím, že už na mě zná docela, že jsem takovej... Takovej unavený dneska po škole. Jo, mám už toho dost. Mám už toho moc, mám už toho dost. Tyva, tam když si vidíte, já s tím musel osvítit celá Sixtinská kaple, tyva. To je hruza. Tak, a stej počkám, až všichni odletí. A půjdu, vypnu toto. Ty vole, už mám dva týdny, aha, se těším. Vy nevíte o full, o co jde, já vám to neřeknu až do poslední chvíle, protože... protože se mi nechce. Protože chci být svině. Tak. Chci letadlo, chci tak letadlo. Nemůžu dostat letadlo, sakra. Je tak jednoduchý s ním, jenom vyletíš nahoru a letíš. Pojď vše. Žádnej helmu to pravářskou mínu, jenom vyletíš a jedeš. To znamená divně. O prdele! Zasraný znášedlo. O, jsem v prdeli. Jsem těžce v prdeli, vole. Seru, já se seru. No. No nic, vážení diváci, pokud se vám tohle video líbilo, jakože já doufám, že jo, to byl fail na druhou, ty vole. No, pokud se vám líbilo, tak hrozně zanechte like a musím se možná něco koupit, něco hezkýho, co zajímavého. No, tisíce nemůžu. Tak jo, děkuji, že jste se koukali a my se uvidíme zase u příštího videa z nějaký hry, nebo tady z téhle. Jsem chtěl říct pej tu víc sračky, ale z téhle hry. Takže děkuji, že jste se koukali a uvidíme se zase příště. Díky a čau čau.